Olomouc poraží Mladou Boleslav i ve druhém utkání této sezony. Pane Tomajko, co podle vás rozhodlo dnes o tom, že si z Mladé Boleslavy odvážíte všechny tři body, když pomineme, že jste střelili góly a soupeř ne? Tak já si myslím, že asi rozhodlo to, protože Boleslav hrála výborně, šance tam měli, Honza Lukáš podal výborný výkon a myslím si, že prostě hrát, když hrajeme s nulou, tak většinou vyhrajeme. No, takže... Tři body pro vás určitě dobré, ale ta produktivita zase nic moc, troufnu si říct. Je pro vás třeba to, že jste v pěti zápasech vstřelili jenom 6 gólů důvodem k uvažování nad nějakým proházením útoku? No, my jsme dneska proházeli, takže něco jsme udělali. Ale jsou to 3 body jako vítězství 6-0, takže... Takže se to počítá. V bráně dostal dnes přednost Jan Lukáš. Chtěli jste nechat Jakuba Sedláčka odpočinout, dostat Honzu trošku do zápasového tempa? Tak máme vyrovnanou dvojici brankářů. Jakuba Sedláček předtím samozřejmě vychytal ty nuly, ale Honza Lukáš je kvalitní golman. Já si myslím, že máme 2 opravdu vyrovnané golmany. Když už jsme u golmanů, jak to vlastně aktuálně vypadá s Branislavem Konrádem? No, začal už pomalu nějak se připravovat fyzicky, takže chodí do posilovny, šlape na kole, takže už tam jsou nějaké pokroky. Děkuji za rozhovor a gratuluju k vítězství. Díky, nashledanou.